Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abych vás uvítal na dnešním odpoledním semináři, na dnešním workshopu. A zcela na úvod prosím jednu technickou prosbu. My tady během toho dnešního workshopu budeme vlastně budovat jakousi elektronickou publikaci a její součástí bude panorama, které bude vyfocené vlastně z této místnosti, které teďka právě bude fotit můj kolega Martin. Tak já bych vás chtěl poprosit jenom, jestli byste během těch úvodních 3-5 minut se pokud možno moc nehýbali, abyste nebyli na těch fotkách rozmazeni. To se týká i mých kolegů, takže teď prosím stát. Děkuju. Takže ještě jednou vítejte jménem společností, které pro vás tento dnešní workshop připravili. Kromě společnosti Adobe je to firma AMO Software, která je dlouholetým partnerem společnosti Adobe. Jsme vlastně autorizovaným distributorem a licenčním střediskem produktů Adobe pro Českou republiku a pro Slovensko. Nejsme ovšem jenom prostým dodavatelem, děláme vlastně celou řadu dalších doplňkových služeb, různá školení, různé workshopy, semináře a celou řadu dalších aktivit, která je vlastně spojena s touto značkou. A další firmou, která se podílela na dnešní workshopu, je firma Optio.cz, kterou vám představí kolegové z této firmy o něco později. Představím také dnešní přednášející a učinkující. Moje jméno je Matouš Filipy, pracuji ve společnosti AMO Software. Spolu se mnou je tady s AMO Software můj kolega Marek Cerman. S firmy Optio je tady Daniel Stejskal, Martin Lehr a Tomáš Cimpa, kterou uvidíte něco později, dneska sedí dáme na stolečkem. My jsme velmi milé překvapení tím zájmem, který vidět tím opravdu velmi naplněným sálem. A to nás jenom utvrzuje v domněnce, že vlastně to digitální publikování, o kterém tady dnes bude řeč, byť je na samém počátku, řekněme, tak je to jistě fenomén, o kterém stojí za to přemýšlet a jemuž je potřeba se zřejmě věnovat. Neměli by ho pominout z našeho pohledu žádní vydavatelé, kteří dneska se primárně zabývají vydáváním tiskovin, časopisů, knih a podobně. Neměli by ho pomíjet zadavatelé reklamy, protože přináší vlastně úplně nové formy reklamy, neměli by jej pomíjet reklamní agentury, které tu reklamu dělají, a vůbec grafici a všichni, kteří se kolem toho digitálního nebo kolem publikování v tom nejširším slova smyslu pohybují. Co vlastně dneska uvidíme, nebo jaký bude pořad toho dnešního odpoledne? My tady v první části ukážeme vlastně, co to digitální publikování je, jaké přidáší možnosti z hlediska těch jednotlivých funkcí. Ukážeme si, jak vlastně se vytváří taková publikace. Nejprve, jak se připravíme vlastně v těch Adobe aplikacích, ty jednotlivé komponenty, různá videa, různé fotografie, jak se připravíme. A pak vás pozveme na krátké občerstvení s kávou, takovou kávou přestávku malou. A poté si vlastně ukážeme, jak se v Adobe designu CS5.5 sestaví z těch jednotlivých komponent, které jsme si předtím připravili, ta výsledná publikace do té konečné podoby. A také, a to je velmi důležité, jak se ta publikace potom dostává k čtenářům, těm konzumentům, do těch jejich a koncových zařízení. Tohle je takové ve zkratce v kostce to, co nás vlastně čeká. A teď mi dovolte, abych jako prvního uvedl Michala Metličku, který nám vlastně poví něco o tom, co je to Digital Publishing Suite, vlastně nová řada produktů a služeb s tím souvisejících, které se právě toho digitálního publikování týkají. Takže předávám slovo, ale ještě u mě slyšíte. Tak děkuju. Já bych ještě nejprve díky AMO Software, jak odkryl právě za to, že takhle rychle zorganizovali na tohle rozsáhlou akci a představení Digital Publishing Suite, což je, a je to skutečně velmi brzy, protože my jsme Digital Publishing Suite do nějaké produkční verze
uvádíme vlastně v těchto dnech, takže je to opravdu novinka, přestože s nějakým beta programu funguje velmi dlouho, ale máte tady dneska možnost poprvé vidět aspoň takovou tu prakticky finální verzi toho, jak to dané řešení vypadá. Pro ty z vás, kteří jste byli na Creative Future začátkem května, tak první slide, který tady já budu mít, se bude trošku, se bude malinko opakovat, ale pak už další čas bude trošku jiné. Já bych v podstatě chtěl na úvod teď říct to, proč vůbec druhý se pustil do projektu Digital Publishing Suite, proč jsme se začali zabývat tady vlastně tou novou formou komunikace a novou formou publikování. A ten důvod je, že když se vrátíte o několik let zpátky, tak svět mobilních zařízení byl na úplně úrovni než je dneska. Před nějakými 4-5 lety většina mobilních telefonů, který jsme měli, tak neměla přístup na internet, nebo pokud ho měla, tak ten přístup na internet byl takové té omezené míře, spíš se týkalo, jak získat nějakou aktuální textovou informaci, ale v podstatě ta možnost grafické prezentace, která byla nesmírně omezená. To se velmi změnilo, dneska se mobilní zařízení staly celkem běžným standardem a loni se k tomu připojilo další záležitost, a to v loňském roce Apple uvedl produkt iPad, vlastně někdy trošku víc než před rokem, což vlastně byl vstup na úplně nového typu zařízení, o kterém jsme tehdy nevěděli, jak moc bude úspěšný, ale říkali jsme si, že ten potenciál tohoto typu zařízení je hodně veliký. Proto se Ruby vlastně v té době spojilo s časopisem Wired a vymysleli jsme tehdy takový vizuální koncept, jak by mohl vypadat interaktivní časopis a interaktivní komunikace. A to nám vlastně potom se během následujícího roku zrealizovalo do produktu, který nám tady dneska budeme předávat. Když už se bavíme o vlastně komunikaci pomocí těchto typů zařízení, je třeba zmínit, že takový ten, že je tam strašně důležité klást důraz na to, že pokud děláte návrh jakéhokoliv projektu, jakéhokoliv publikace, která má být publikována, ať je to na mobilní telefonu, nebo je to na tabletu, nebo je to na nějakém tom typu zařízení, musíte upravit, přizpůsobit design k tomu, co to zařízení umožňuje, jaké má vlastnosti, jak se ovládá, aby ten zážitek pro toho uživatele byl optimální, aby pro něj to bylo něco, co mu přináší, něco navíc oproti té tištěné verzi. S čím samozřejmě souvisí tyto zařízení jsou hodně o interaktivitě, o možnosti využití dalších médií, o takovém tom aktivnějším zážitku než je čisté čtení nějaké tištěné publikace. A v neposlední řadě potom jsme museli řešit oblast obchodních modelů a řešit to, že ve chvíli přesouváme publikování do takové více virtuální elektronické podoby, tak je potřeba najít a vytvořit obchodní modely, které umožňují, jak vlastně ten daný produkt zpeněžit, jak za něj získávat peníze a i jak vlastně využívat co nejlépe reklamní obsah, který těchto typů publikací, tak aby zase ten vydavatel, poskytovatel toho obsahu byl schopen vlastně na tom profitovat nebo byl schopen obchodně fungovat. Takže tolik bylo, co jsme vlastně chtěli dělat, co jsme to chtěli dělat výsledkem, to, co uvádíme vlastně tento měsíc, je produkt nebo služba Adobe Digital Publishing Suite, což je vlastně taková sada služeb, sada technologií, která vlastně se snaží řešit komplexně celou oblast od tvorby obsahu přes jeho distribuci, přes jeho spoplatnění, přes vlastně měření a pro nás s tou snahou, aby jsme vám vlastně vytvořili nástroj, který umožňuje reagovat na to, i na ty vnímící se zařízení, které jsme budou soud. Čili je to otevřená platforma, která není postavená speciálně pro iPad, ale už dneska vlastně si podporujeme jak platformu Android, tak vlastně ty nástupující platformy připravuje se varianta pro BlackBerry Playbook a varianta pro HP nebo OS. Celé řešení je postavené vlastně na takovém
různých sadě kroků, které si potom tady technicky budeme dosovat, ale já bych asi rozdělil na základní dvě. Ta první je klasická tvorba, tvorba obsahu jako takového. A pro ten nepotřebujete vlastně nic jiného než, než Adobe InDesign, což je produkt, který převážná většina vydavatelů už dneska používá. Protože vlastně celá příprava interaktivního obsahu probíhá ve standardním designu. Nemusíte mít licenci na Adobe Digital Publishing Suite, InDesign CS5 a InDesign CS5.5 můžete si z Adobe stránek stáhnout vlastně sadu takových dodatečných rozšíření pro InDesign, které vám vlastně dají všechny ty nástroje pro přípravu publikací nebo formátu, který potom distribuujeme pomocí produktu. A potom je celý zbytek služby, který vlastně zajišťuje produkci, že takhle to poskládání těch obsahů, které můžou být z různých zdrojů, na kterých může pracovat, na něčem může pracovat reklamní agentura, na něčem může pracovat vydavatelství jako takové. A potom vlastně máme službu, která zajišťuje distribuci, zajišťuje to, že vy nemusíte mít třeba svoji vlastní infrastrukturu, ale vlastně všechno toto zajišťuje Adobe a distribuci vlastně do celého světa prostřednictvím nějaké sítě CDN, která vlastně zajišťuje, že v každém případě, kdykoliv si zvládnete, musí být podané číslo toho časopisu stáhnout, tak má možnost. A na závěr to, co je hodně důležité, vlastně díky tomu, že se posouváme do elektronické formy, tak získáváme nové možnosti. Pokud máme tištěný časopis, tak vlastně odhad jeho úspěšnosti, to, na co se lidé v tom časopise dívají, které reklamy jak sledují, všechny tyto informace jsou velmi vágní a jsou velmi obtížně zjistitelné. Většinou vydavatelství dělají to, že vydají ty focus groups, kde vlastně si vyberou nějakou skupinu lidí a předkládají jim časopisy a předkládají jim reklamy a vyšlují působení, což je ale samozřejmě velmi nepřesné. A celé tohle řešení vám umožňuje kompletně získávat informace o tom, jaké články jsou v daném časopise populární, jaké reklamy jsou populární, kdo si jak často kliknul na který článek nebo na který interaktivní prvek v tom daném časopise. Což vám samozřejmě dává obrovské možnosti zaprvé dát lepší informace incidentovi, ale také informace o tom, jak vlastně bychom měli ten obsah zlepšit a přizpůsobit tak, aby se to užívalo video. Už jsem to zmiňoval, ale jedno, co je opravdu strašně důležité, pokud chcete být úspěšní při publikování na zařízení typu iPad na ty elektronické tablety, musíte využívat vlastnosti a schopnosti těchto zařízení a musíte se přizpůsobit tomu, co zařízení umožňuje. A čistá konverze tištěného obsahu tím, že byste vzali stránku časopisu, kterou byste třeba vytvořili nějakou čtečku, převedli do formátu PDF a distribuovali na iPadu, dlouhodobě si myslíme, že nebude úspěšná, protože prostě vy v tu chvíli tomu uživatele poskytujete něco, je ten zážitek z toho čtení té publikace je horší, než ten zážitek, který má z té tištěné publikace jako takové. Protože písmenka budou tu chvíli příliš malá a celý ten zážitek, který je uživatel z toho udělí, bude strašně omezený. Proto je právě důležité ten obsah přizpůsobit, pracovat jinak s prostorem v rámci publikace, integrovat video, integrovat interaktivní prvky a vůbec zajistit, aby to ovládání odpovídalo zvyklostem na mého zařízení. Jak jsem říkal, uvádíme produkt v tomto měsíci, ale už vlastně přibližně od října loňského roku máme beta program, ve kterém jsme pracovali s vydavatelstvími a s firmami po celém světě a v dnešní době máme publikováno na App Store více než 320 publikací a to číslo se roste obrovským tempem den ze dne. A jsou tam na skutečně více světoznámé časopisy, ten první, on jsem už zmiňoval, což je časopis Wired, ale můžu zmínit časopis Vogue, můžu zmínit National Geographic a řada dalších. V České republice takovým tou první vlaštovkou, která výrazně reagovala na toto řešení a vstoupila do toho programu na konci loňského roku je vydavatelství Mladá fronta,
které má v současné době už 4 tituly a velmi úspěšné na App Store, časopisí Computer, For Men a nedávno časopisí, tak je to úplně nově, časopis Digi Foto. A potom budeme se ještě zmiňovat potom ještě o další projekty, tady jsem tady mluvil o časopisech jako takových, ale je možné vlastně používat celou tu platformu i pro jiné typy publikací, tak jsou to vlastně spíš marketingové publikace nebo nějaké, když se dá posunout do jiných oblastí. Velkým příkladem toho je projekt, na kterém dělalo právě Optio, které tady dneska prezentuje vlastně tu technickou část, a to je projekt Artpanka, který vlastně posunul zase to vnímání toho řešení někam do trošku jiné oblasti, než je tradiční, než jsou tradiční časopisy. Na závěr bych vám chtěl říct vůbec, jak to dané řešení funguje z hlediska financí a z hlediska ceny. Pokud chcete vytvářet obsah pro Adobe DPS a vlastně pro celé toho řešení, tak nepotřebujete vůbec nic jiného, kromě Adobe designu CS5 nebo CS5. To řešení je celé vlastně dispozice zdarma, čili můžou ho používat reklamní agentury, které potom třeba poskytnou reklamní obsah pro dané vydavatelství, které integrují do svého časopisu. A jinak nevyžaduje to vlastně, my jsme se snažili vytvořit model, který je postavený na to, aby nevyžadoval žádnou velkou skupinu investici. Takže je to vlastně celé postavené jako služba, kdy vydavatelství jako takové nebo ta firma platí 355 euro měsíčně a za to vlastně může publikovat neomezené množství časopisů, neomezené množství těch různých těch publikací, co chce pro kteroukoliv z těch platform, kterou podporujeme, čili nespoplatňujeme nějak vytváření těch vlastních čteček, to všechno vlastně dostáváte automaticky, můžete si čtečky vygenerovat prostřednictvím našeho servisu zdarma. Dostáváte v rámci té ceny nějaké základní analytické nástroje, dostáváte celý ten distribuční servis. V rámci tady tohoto máte možnost nějakých 5000 stažení, které je v ceně, plus pokud máte jednorázové aplikace, které nemají takovéto měsíční stahování, tak těch můžete mít neomezené množství. A plus potom vlastně za to zprostředkování toho stažení a zprostředkování distribuce danému zákazníkovi se platí nějaký poplatek za nějaký servisní poplatek za dané stažení, který je v tom základní variantě asi 0,16 euro. A potom to vzhledem s nějakým objevem klesá dále. Dále potom existuje ještě Enterprise verze, která už se zde cených bodů, tak tam je to většinou udělování, protože tam se to dělá, takže tam vlastně v rámci toho můžete od nás dostat i zcela upravený a přizpůsobený prohlížeč a modifikovaný podle potřeb toho konkrétního vydavatelství nebo konkrétní firmy. Ještě vlastně věc, kterou jsem zapomněl zmínit, nově je taková ta poslední změna, která nastala v týče těch obchodních modelů, tak je součástí všech těch řešení od Adobe 24-hodinová technická podpora, která je v ceně. Je tolik ten můj úvod, proč vlastně že publishing suite, jak to základně funguje a jak funguje ten cenový model, a já nyní předám slovo Markovi, to se samozřejmě, nebo ne. Já nemůžu vyskávat a společnosti Optio. Možná než on začne, tak ještě řeknu to, že Optio bych chtěl tady představit tuto hodu zvlášť, protože s námi už spolupracuje poměrně dlouho na tom daném řešení beta programu. A je to partner, který se zabývá vlastně jenom se vytvářením svého vlastního obsahu a také u vás může fungovat jako konzultant nějaké školící centrum, který vám vlastně je schopen pomoct s nějakým konkrétním projektem, který byste chtěli DNS začít využívat. Takže já předávám slovo na mě. Tak já moc děkuju za úvod. Teď se tady jenom si musím nastavit speciální věc, která se jmenuje poznámky, protože to by se mohlo stát neštěstí. Mě bylo řečeno, že se máme představit sami.
Já děkuju ještě jednou Michalovi a děkuju taky Adobe a AMSu za to, že jsme na této báječní věci jsme mohli od začátku pracovat. Co nebo kdo je Optio? Optio je v podstatě velmi malý DTP studio, který čítá v té chvíli 10 lidí a zmiňuji to z jednoho důvodu, že na tom chci za chvíli uvidíte ukázat, že i jakýkoliv malý studio může dělat jako krásný digitální věci, že na to nemusíte být vydavatel. Jediný co, nebo co je na nás opravdu asi v tuhle chvíli nejzajímavý, je, že jsme Digital Publishing Ready a myslíme to vážně. Kdokoliv z vás by něco od nás potřeboval vypublikovat, může se zastavit a zítra to můžete mít na App Store nebo na nějakým jiným marketu. Pracovali jsme na tom s Adobe, myslím na tomhle programu asi 3 měsíce, nebo 4 měsíce jsme v beta programu a jednu věc, ještě musím k Adobe říct, že nikdy v životě jsem s žádným softwarovým gigantem typu Adobe jsem nikdy nezažil to, jak někdo poslouchá 8 lidí, kteří s tím pracují na projektu a bere jeho poznámky vážně a zapracovává je v rychlosti 3, 4, 5 dnů. A což ještě jednou děkuju, protože to byl velký zážitek. Jinak DTP Studio s dlouholetou zkušeností tak úplně nejsme, my jsme na trhu asi 3 roky, ale v podstatě všichni lidi, kteří se mnou pracují, pár z nich dneska tady uvidíte, se tím zabývají do víc jak 5, 7, někteří 10 i 15 let, což není nic hezkého. Kromě interních projektů máme 3 aplikace na App Store, které jsou vlastně stejné, akorát jedné v angličtině a jedna v češtině. To je ten už zmiňovaný projekt Admanka, který vám na konci své prezentace ukážu. A pak samozřejmě ve spolupráci s Anosem a Adobe vydáváme Creative Future News, což je, řekněme, taková odnož Adobe novin v digitální podobě pro iPad. V tuhle tu chvíli, nebo dneska vlastně, část z těch novin tady společně vytvoříme, nebo vám ukážeme, jak se vytváří a doufáme, že to všechno dobře dopadne a nakonec při odchodu si vy z vás, kdo máte iPad, budete moct se odchodu zdarma ty noviny stáhnout. Svým kolegy jsem byl dnes ještě poučen, že nás mám strašně dobře prodat, protože seznam účastníků je široký a pěkný, čili co se týče tvorby obsahu, co vidíte nade mnou, vám můžeme nabídnout. V podstatě, jak už jsem říkal, děláme to dlouhodobě a to, že jsme se ještě to rozsáhli o digitální publishing, která je teď novinka, tak s tím souvisí tyhle ty věci. A samozřejmě vám můžeme pomoct i s ostatníma záležitostmi, jako jsou školení a implementace. V případě, že se připravujete na digitální publikování, můžeme vám poradit, jak zajistit technické prostředky, co potřebujete a tak dále a tak dále. Rádi vám přidáme na nás kontakt, ať už po coffee breaku, až už po prezentaci, při question and answer, a těšíme se, že se s námi třeba spojíte a nějakým způsobem pro vás budeme něco udělat. Tolik o společnosti Optio. Dnešní prezentaci, teď je identický slide, dnešní prezentaci pro vás připravil Adobe, AMO Software a Optio.cz a dnešní prezentace, respektive workshop, se má jmenovat tvorba digitálních publikací pro iPad a další tablety pomocí nástrojů Adobe. Úplně jako se mi to moc nelíbilo. Já říkám, že si dneska ukážem, jak dostat Národní technickou knihovnu pro iPadu. Část té aplikace, kterou potom, respektive publikace, kterou budeme ukazovat, je o Národní technické knihovně. Je to v podstatě jednoduchý proč, protože my samozřejmě sedíme. První část mý prezentace je obecně o digitálním publishingu. Proč to dělat, jak jsme se k tomu dostali? Publikování na papíru nekončí, ale digitální publikování opravdu nabízí nové možnosti. My vám se budeme dneska snažit ukázat, už o tom tady mluvil Michal. A asi úplně na začátek bychom si měli říct tomu digitálnímu publikování, jak konzumuje ten digitální obsah. Jako, co to vlastně digitální obsah je? Digitální obsah je něco, co není na papíře, zjednodušeně řečeno. Máte vyprintová data, vyrábíte nějaký časopis, nějakou publikaci, většinou vám z ní vždycky zbyde PDF, což je to nejjednodušší, jak stvořit z nějakého printu nějaký digitál. PDF je fajn, dáte ho na web, oni si ho můžou stáhnout, můžou číst různé zařízení. Druhá možnost konzumace digitálního obsahu je samozřejmě web plus mobilní webové verze. Báječní všichni známe, spousta lidí už z nás dneska notebook nosit nikam nechce, většinou pouze při těchto příležitostech. A na tom mobilu jako úplně to není ono, jo? Jako čtěte něco na mobilu, je to malý, spousta těch mobilů nemá ty browsery tak, aby dokázala zobrazit tu věc tak, jak chcete, kde to vypadat. Třetí možnost je samozřejmě mainstečka, ale to se týká pouze knih, samozřejmě tam jsme omezeni, má to samozřejmě spoustu jiných výhod, ale jsme omezeni tím, co na tom čteme.
A jako novinka přišly ty tablety. Není to jenom iPad, je to spousta jiných zařízení samozřejmě, ale to první prostě byl ten iPad. Samozřejmě digitálně publikovat. Digitálně lze publikovat prakticky cokoliv. Knížky, komiksy, brožury, ať už komerční nebo nekomerční. Časopisy, noviny, korporátní tiskovny, tomu se dostaneme. Samozřejmě lze publikovat katalogy, které jsou krásné a vznikají i nový projekty, jako úplně, který by nemohly bez těch tabletů vzniknout, jako je třeba společný projekt Steve Jobsa a Roberta Murdocha Daily. Měl bychom si říct, když mluvíme o digitálním publikování, pro co publikovat? Samozřejmě pro lidi. Ale musíme se pobavit o těch zařízení. Všichni mluvíme o iPadu. Tady na stole leží dva, tři možná určitě. Můžu se zeptat, kdo z vás má iPad? Kdo z vás používá iPad nebo jakýkoliv jiný tablet? Můžete zvednout ruku? Super, super. To je daleko vyšší penetrace než penetrace na trhu. Mluvíme o iPadu, protože iPad byl první a rozjel ten tabletový boom samozřejmě. Hledal se dlouho nástupce, pak přišel, to iPad 2. Na tomhletom slajdu jsou zajímavé jenom tyhle ty dva řádky, jo. 4 miliony 700 kusů kvartálu 2011 prodáno u toho, u té iPad 2, čili vidíte, že ten zájem neustále roste. A pro vás může být zajímavý tohleto číslo. 30 tisíc kusů je, řekl bych, opravdu renovovaný odhad. My jsme na tomhletom dohadu pracovali poměrně dlouho, neustále jsme potravovali všechny naše známé prodejce, aby jsme zjistili, kolik toho prodali a kolik se tam toho dostalo z Ameriky a kolik jinýma kanálem. To, co za mnou vidíte, jsou další zařízení, pro které můžete digitálně publikovat. I hodně, v těch chvíli to pojede. Ty zařízení, většina z nich je pro Android, některý mají vlastní systém. Nicméně je vidět, že letošní rok rozhodně bude rokem tabletů. A ten tabletový boom tady je a je to velký fenomén a proto je potřeba se mu věnovat. Protože je to nový distribuční kanál nejenom pro váš obsah, ale i pro reklamu a to spoustu dalších věcí. Podívejme se, jak jsou na tom celosvětový prodej tabletů za loňský rok a jaké jsou dohady, teď už ne naše, ale nějakých renomovanějších společností, na rok 2011. 17,6 milionů loňský rok prodej tabletů, z nich většinu sežral Apple, myslím, že 14,8. Ale na letošek už je to 43 milionů ten nejstřízlivější odhad. My jsme jako tam nechali to nejmenší číslo. Samozřejmě nejvíce připadá Apple, ale vidíte, že ten Android, že se tohleto začne prodávat s tím Androidem, takže budeme se bavit ne o publikování pro iPad, ale samozřejmě i pro ostatní tablety, ale ne v toho. Proč Adobe Digital Publishing Suite? My jsme se, tohle je prosím zpětně z adobáckého webu, co jsme psali. My jsme chtěli jeden krásný, jeden jsem si koupil iPad a hned jsem si stáhl Wired a říkal jsem, tohle chci dělat. Jo. To je prostě tohle, já jsem celý život vlastně chtěl dělat. Já mám DTP asi přes 15 let, tam je vlastně nevím jak dlouho. A říkal jsem, tohle je ono, tohle už je prostě jinak. A tak jsme hledali možnosti, těch možností samozřejmě bylo víc, jako nebylo to v tuhle chvíli jenom Adobe. Ale rozhodli jsme se pro Adobe z několika důvodů. První důvod byl, že to pro nás v podstatě bylo hrozně známé. No, tak všichni jsme z nás dělali InDesign, takže tam se toho moc nezměnilo, něco se přidalo. A hlavně šlo jen o to trošičku rozšířit toho stávající workflow. To, co děláte, jak děláte PIN, něco málo přidáte a můžete digitálně publikovat. Druhá věc, a ta byla nejdůležitější úplně pro mě, už ne tak třeba pro mé kolegy, kteří aspoň nějaký znalosti mají. Není třeba umět programovat. To byla ta věc, která mě na tom děsila. Já neumím ani nic, ani hledalo, já neumím prostě programovat vůbec, já napíšu řádek JavaScriptu vůbec. Ale nepotřebuju to. Já mám prostě svůj InDesign, mám nějaký paletky, o kterých si za chvíli něco řeknu a můžu dělat věci a posílat je prostě ven. Další věc, která nás na tom bavila, a ta se taky povedla, že došlo hned, jo. My jsme první publikaci, myslím, že jsme dostali ven, tam si koukám k nápovědě za 14 dní, ano, pay za 14 dní, maybe. My jsme se to prostě rozhodli, že to uděláme a vlastně není do nás toho, jako to bylo vymyslet ten obsah, a za 14 dní jsme byli venku, což bylo fantastický studium. Relativně nízký vstupní náklady, o nákladech konkrétně jste slyšeli od mého předchůdce Michala Matečky, pro nás tu chvíli to bylo fajn, my jsme nemuseli nějak
danou chvíli upgradeovat, což teď je výhodný upgradeovat na 5.5, ale my jsme v tu chvíli to mohli dělat prakticky rovnou, stačily pluginy a jelo se. Fascinující je nejenom to, že to je rychle, ale že váš klient může velice jednoduše a rychle k tomu obsahu se dostat, ať už přes App Store nebo přes nějaký Android Market. A samozřejmě další věc, na kterou mě Ruby opět vstoupilo v ceně, je, že prostě nebude to myslet na všechny platformy. Je to prostě multiplatformní záležitost. Android běží, stečku pro Android už máme a je vidět, že se začala vyvíjet moc věc než pro iOS, ale už to funguje a běhá. iOS to samozřejmě, to tady ještě uvidíte moc krát, to běhá. Myslím, že před 14 dny jsme náš první projekt naloudovali do RIMu, do BlackBerry, do Playbooku, který bohužel tady není na trhu, ale v Americe už se prodává a vím, že HPčko velmi, velmi připravuje webos ve spolupráci s RIMu. Tak, co je potřeba pro digitální publikování? Úplně jednoduše, co je potřeba. Pro tvorbu obsahu potřebujete Adobe InDesign CS5.5, ale to je to samozřejmě s pětkou. Potřebujete nějaký data. O tom se tady budeme mluvit ještě několikrát, potřebujete mít, co publikovat. Většinou je to teda ten výchozí data, jsou data pro tisk a samozřejmě potřebujete něčím obohatit. A potřebujete určit Adobe ID, což řešíte takhle. To není žádný problém, která to potřebuje. Pro publikování na App Store nebo Android Marketu potřebujete Adobe Digital Publishing Suite, což jsou ty služby, o kterých tady Michal Netuška mluvil. Potřebujete počítač z macOS X pouze pro vytvoření certifikátů u Apple. A pak potřebujete vývojářský účet u Apple a pokud chcete publikovat pro Android Market, tak samozřejmě ještě u Google. U tohoto bodu se krátce zastavím, k tomu také potřebujete fax. Protože nemáte-li fax, Apple vám nezařídí vývojářský účet u Apple, protože i tak veliká technologická firma, nejlepší na světě, prostě potřebuje pro přihlášku fax. Což byl velký kámen v pracu, protože my žádný fax nemám. Takže spíšte na poštu. Tak. Co obsahujou... To jsme ještě pak hledali v kabině poštu, to taky hodí. Nástroje a služby Adobe. Ta první část, teď právě potřebuji ty poznámky, které se mi nezobrazujou, ale třeba to já zmáknu. Ta první část, jsou v podstatě takové ty paletky, které se objevují v tom InDesignu. Nástroje Folio Producer, tam se na mě koukají zlý oči, protože to řeknu blbě. Jedna z nich je paletka Overlay Creator. To je taková ta věc, kterou na chvíli uvidíte a kterou vy tomu multimediálnímu kontentu v podstatě říkáte, co má dělat, jakým způsobem se chovat a tak dále. Paletka Folio Builder je v podstatě paletka pro, nebo nástroj pro publikování obsahu na servery služby Digital Publishing Suite. A Content Viewer for Desktop je v podstatě obsahový prohlížeč toho, co vy v tom InDesignu uděláte. Vy abyste to nemuseli furt uploadovat a dávat si to do toho tabletu, tak se můžete v jakýsi softwarový emulaci na to koukat. To je ten Viewer pro Desktop. Ty služby, o kterých tady už padly slova, to si musím arestovat, jsou Folio Producer Service, což je v podstatě pro kompletaci těch publikací na Digital Publishing Acrobat.com, tam by si je můžete dávat ještě dohromady a můžete s nima pracovat. Pak samozřejmě Viewer Builder Service, což je pozor, to je aplikace, která vám z toho folia, který vy v InDesignu vyrobíte, z toho finálního formátu, umí vyrobit jakoby jednotlivou aplikaci. Pro případě můžete s ní vytvářet nebo customizovat štěžku. Pak jsou tam viewer, teda nějaký nástroje pro distribuci a prodej. A potom jako poslední analytické služby, myslím založený na Omniture, o kterých tady taky ještě bude řeč, který vám můžou říct strašnou spoustu věcí. To je opravdu geniální, jak vy se můžete dozvědět o ty své publikaci, kolik lidí si stálo, to je jasný, ale jako odkaz, z kterých trhů, kdo klik na kterou reklamu, jestli z té reklamy proklik na web, co ty lidi šikli nejvíc, který inzeráty jako nejvíc naštěvali, který inzeráty minuli, a tak dále, a tak dále. Přicházíme k té praktičtější věci. To jsou specifika digitálního publikování. Jinými slovy, co mám udělat, nebo co musím udělat, když chci něco digitálně vypublikovat, začít stavět průdržu. Výchozím podkladem v tuhletu chvíli většinou bývá obvykle ten cloud, nebo ty printový data, který vy máte.
Zatím úplně nevíme o nikom, že by dělal jenom čistě elektronickou verzi, i když mladá fronta možná s jedním tím časopisem nalezeme v tisku. Nicméně pro většinu lidí je to printer. První, co musíte jakoby udělat, je, že vezmete ty data a upravíte je pro rozměr displeje. Jak jste viděli tam těch spoustu krásných zařízení, které za mnou běhalo, na které jsou krásný, tak jste si určitě všimli, za chvilku se k tomu dostaneme, že oni mají různý velikosti těch displejů a nejenom velikosti, ale rozlišení. Takže je potřeba dobře rozmyslet, pro koho to chcete dělat a pro který zařízení. Příprava dat pro horizontální a vertikální prohlížení. Některé časopisy tak udělané jsou. U příkladu, my to tak děláme rádi, protože já tvrdím a jsem zastáncem toho, že jedete v tramvaji, čtete ten, používáte ten tablet ke čtení úplně jinak, než když s ním ležíte v posteli. Takže já si myslím, že dobře udělaný časopis má mít svůj vertikální a horizontální verzi. Jsou většina vydavatelství to nedělá, protože tvrdí, že to je zbytečný a zdržuje to a mají pro toho spoustu dobrých důvodů. Nicméně, já to doporučuji. Musíte přidat navigaci a nějaký speciální obsah. Ta navigace, jak už Michal říkal, je důležitá už při tvorbě toho grafického layoutu nebo vůbec při úpravě toho tiskových dat, je nutná perfektně rozmyslet. Naprosto zářným případem výborný navigace a podle mě naprosto nejlepší, co je ve všech 360 publikací na App Store, je časopis Wired. Wired už tím počítal od začátku, má velmi dobře vyvyšlený grafický elementy, který vás zároveň navigují dál obsahem toho časopisu. No a nakonec rozšíříte tu věc o multimediální interaktivní obsah, což si tady dneska budeme ukazovat, aby ta publikace dostala tu škálu. Teď je opravdu, a my to máme vyzkoušený, my jsme jako koupili hodně do zařízení a rozdávali mezi lidmi a nechávali tam číst různý věci. A my víme z těch našich fokusek, že ty lidi nechtějí číst časopis tak, jak je, tištěný na tom tabletu, chtějí něco navíc. Jako chtějí ten bonus, chtějí ten větší zážitek a chtějí se potom hrabat s těma prstíčkama nejenom proto, aby si otočili stránku. Samotná tvorba dokumentů. Když chcete udělat nový dokument, obecně známý dialog, je to v podstatě jednodušší. Reprodukce je webová, protože děláme pro RGB, děláme pro display. Velikost stránky 1024x768 je v tuhle chvíli iPad. Bodech, hotovo, máte dokument. Co musíte udělat, když chcete ten dokument převíst těch tiskových dat? Primárně nezapomenout převíst RIP do RGB a pokud používáte nějaký svočist, nalejte do tabulky kolety, rozhodníků barev, nějaké privátské barvy. Přepnout se na obrazový body, prosím vás, hlavně v hlavě se přepnout na obrazový body, jo? To, že si je přepnete na to pravítko, je fajn, ale většinou a pro ti z vás, kteří dělají hlavně s printem, jako je zvláštní, je třeba pro mě to bylo obrovské problém. Doporučujeme optimalizovat odstavcové styly pro tablet. Pokud používáte v té brožuře nějaký styly, tak je fajn si nadefinovat ty styly ve stejných jménech v tom v té digitální publikaci. A pak, když přehazujete ty texty, tak oni se vám rovnou přehážou do těch správných velikostí fontů, protože pro ten tablet se používají jako daleko větší fonty, aby ta věc byla příjemně čitelná. A samozřejmě i nejenom foty, ale nejenom velikosti, ale i řezy. Následně optimalizujete obrazový data, což znamená to, co máte velký v těch 300 dpi, tak použijete na 2.70, doporučované formáty jsou PNG a JPEG. A pixel perfect. Co je to být pixel perfect? Je třeba si uvědomit, že spousta grafiků, dneska už myslím, že ne RDRáku, ale grafiků, prostě bere ty objekty a mastí to na tu stránku a háže to tam těma nástrojema. Což úplně při tom digitálním publikování nejde, protože když máte jednobodovou čáru a dáte si na kótu X 10,72 bodů, tak to může být problém, protože ta čára prostě nebude ostrá, bude rozostřená. Proto zarovnávat na celý pixely, bake pixel perfect i s těma obrázkama. Co se týče těch obrázků, úplně nejlepší je ten obrázek, když si ho připravíte v tom Photoshopu naprosto na přesný rozlišení, respektive na přesný rozměr při rozlišení 2,70 dpi. Rozlišení displejů. Je to tak. Rozlišení displejů, o tom jsme se bavili. Teď o tom mluvím proto, co ta čtečka umí zobrazit, kdy a jak.
U iOSka je to jednoduchý, rozlišení je jedno, je tam jedno zařízení. 1024x768, který je potřeba nastavené. O tom. Pro ten Android je tam toho jako opravdu hodně. A já to tady zmiňuji proto, že ta čtečka, umí vybrat tu správnou velikost. Což znamená, vy když stáhnete čtečku na zařízení, který má 1024x800, tak a máte těch interpretací, víc interpretace je jedna a tatáž publikace akorát různých rozlišení, tak ta čtečka si do sebe natáhne to správně. V případě, že zjistí, že ta interpretace pro ní neexistuje, tak čtečka přidá v horizontále pokrajových pruhy, ve vertikále samozřejmě nahoře a dole. Čím víc interpretací uděláte, tím víc si máte práce a samozřejmě, ale zase to líp vypadá na těch zařízení. Náš názor je, že tři interpretace maximálně stačí, což znamená 1024x768 a pak asi na těch 600x800. Zatím jsme se nepotkali ostatně s fungujícími správně zařízeními, s kterými by to mělo smysl dělat jinak. Co to máme já? Orientace a posun stran. To, co vidíte v tuto chvíli, je zobrazení jednotlivých steků, tedy článků, v té čtečce jednotlivý publikace. Vy tady můžete vidět, že tadyhle máme dvě stránky pod sebou, pak máme jeden inzerát, máme tři, pak myslím, že dokonce čtyři. Většinou se tohleto používá tak, že v horizontální ose, v tom tabletu, se přesunujete mezi jednotlivými články a ten článek, když je dlouhý a pokračuje, tak pokračuje ve vertikální ose. To znamená, když zakládáte ten dokument, tak vy buď můžete udělat to, teď se budeme bavit o podrobném posouvání, že si nadefinujete stránku 1024x768 bodů a pokračujete dalšími stránkami pro ten jeden stek, respektive ten jeden článek. A máte co swipe, co posunutí jednu stránku. Nebo můžete udělat druhou věc, že chcete mít ne jednotlivé stránky, ale můžete mít jednu dlouhou atlantskou stránku. V té druhé variantě, ale můžete mít tu stránku jenom jednu. Tady můžete mít x pod sebou, tady sice může být neomezeně dlouhá, ale může tam být jenom jedna, toho doběru, který vy zvolíte. Stejným způsobem to funguje samozřejmě i v tom druhém gardu, což znamená v tom svěstném posouvání. Tak jak vidíte na obrázku. Multimédia a interaktivita, to, co zajímá ty konzumenty a asi vás nejvíc, co vlastně a jak se s tím dá dělat. My to teď projedeme velmi ve zkratce a v druhý půlce já s kolegou Cipou vám to ukážeme v tom teze. První a nejjednodušší, co můžete přidávat, tak je nejoblíbenější audio-video. Můžete udělat stránku, dobírat video, to video se následně může dostávat přes celý displej, může být online v té stránce. Typická tabletová záležitost. Slideshow. Můžeme mít vložený na jedné pozici spoustu fotek. Můžou se otáčet automaticky, můžou být nastavený na slide, může se s nima, může jich tam být relativně neomezený množství. Dobrý je mít je v té správné velikosti přímo pro ten rozhodináč. 360 panorama. Ne. Sekvence statických obrazů. Sekvence statických obrazů se používá většinou pro pohybování nějakými předměty. Vy z vás, kdo si stáhnete nový číslo dneska odpoledne, kdy bude mání Creative Future News speciál workshop z tohoto workshopu, kde se budete taky moc najít na té báječní Martinově fotce, tak uvidíte typický použití statických obrazů ředitele společnosti Ano Software. 360-kový panorama. 15 let stará technologie, která chytla teprve správný švih na tabletu, protože lidi se rádi projíždějí ty prostory a rádi se hrabou a přibližují si, když jsou v nějaké místnosti. Posun na zvětšení. Já mám tady napsáno posun na zvětšení, ale myslím, že jsem pro tuhle prezentaci našel zkrátku zrovna jenom s posunem. Obrazový rámeček, který můžete posunovat obrázkem doleva doprava. Posunování textu. Tohle je nádherná výhoda digitálního publikování. Určitě spousta vašich klientů už chtěla dostat Bibli na čtek od tramvaje, to znáte určitě všichni. Když máte toho textu moc,
tak ho prostě dáte jenom dovolen rámu a v tom rámu mě můžete posunovat, jak dlouho chcete. Stavy objektů. Stavy objektů, oblíbená paletka moje, v podstatě je to takový jako, když přepínáte vrstvy ve Photoshopu. Prostě máte nadefinovaný tlačítka, tak jak je mačkáte, mějí se tam nějaký objekt, je to grupa obrazu s textem, v tomto případě a můžete být prakticky cokoliv. Webový obsah a HTML. Vy můžete vkládat do té publikace jako by link na jakýkoliv webový obsah. V tomto chvíli máme nějaký YouTube, Adobe Photoshop tam vložený. Což znamená, že se jakoby proklikem teda z té čtečky, která má v sobě browser, dostanete na web. To samozřejmě není žádný problém. Ale můžete tohoto bylo taky do toho vkládat, jako, že je uložený na lokál, jako lokální. V tuhle tu chvíli, jako příklad tady mám, my to zrovna teď připravujeme, škoda, že jsme to nestihli do téhle prezentace, že tam máme německou. Prostě máme postavenou hotovou křížovku, kterou ty lidi můžou na tom tabletu vyplňovat a stejně tak víme Sudoku. Čili to HTML nemusí být jenom onlineový, ale může být lokální a tak se mi dělo třeba v tom HTML 5 animace, což myslím, že tady dneska uvidíte v té praktické části a vkládá se dá poměrně rozsáhlá část kodu. Poslední věc, o který mám mluvit, je distribuce toho obsahu se službama Adobe Digital Publishing Suite. Já to mluvím tak pomalu, protože ten slide nenáhodně většinou řeknu blbě, ale snažím se to říkat tak, aby to bylo pochopitelný komukoliv. Jsou v podstatě dva různý druhy distribuce toho obsahu. První je tzv. Single issue, což znamená, je to aplikace, která zároveň obsahuje obsah, je úplně nesmyslný termín, která má v sobě obsah. Jinými slovy, vy v InDesignu uděláte tu publikaci, vytvoříte z ní ten formát folio, pomocí aplikace nebo služby Viewer Builder zbuildujete tu aplikace, stane se z toho jedna konzistentní věc a uložíte ji na App Store nebo na Android Market, z kterého následně si to ty klienti nebo uživatelé stahují do toho tablet. Druhá možnost je takzvaná multi-issue, což je čtečka, do které se načítá obsah. Vy, tak jako jste nahoře, vytvořili tu aplikaci s obsahem, tak v té spodní části je to jenom o tom, že vytvoříte tu čtečku, která je prázdná, která sobě jde na obsah. Tu nauploadujete na App Store nebo Android Market a lidi si ji stahujou do svých tabletů. Následně v InDesignu tvoříte ty folia, ty ukládáte na Adobe Digital Publishing Suite server a lidi si je potom do těch čteček přímo stahujou. Typickým příkladem tohle, téhle distribuce je samozřejmě Mladá fronta se svýma čtyřma časopisama. Stáhnete si zdarma čtečku a do té čtečky buď čísla, která jsou zdarma, nebo čísla, která jsou poplatná, si následně stahujete. Tak. Poslední věc, kterou vám chci ukázat, teď doufám, že se nám povede tady přepnout zařízení. Tak zkusíme tohle odblokovat a říct takhle. Výborně. My máme dvě ty publikace, jak jsem říkal, nebo aplikace na App Store. Jednu z nich tady dneska budeme tvořit. Jsou to prostě noviny, je to prostě časopis. Vidíte, to je typický sekvence statických obrazů, které máme zase. Takže my umíme dělat noviny, my umíme dělat strašnou spoustu, děláme těch časopisů víc. Tenhle ten si asi určitě většina z vás probíhne. Nicméně, já vám chci ukázat jednu věc. My taky jsme posunuli jakoby to digitální publikování někam jinam. My totiž tvrdíme, že digitální publikování není jenom časopis, nebo noviny, nebo publikace, nebo takhle. My tvrdíme, že to může být báječný sales. My tvrdíme, že se tím dá báječně něco prodávat, že se dá něco ukazovat u klientů. My říkáme, že to má daleko větší zásah než jenom noviny a časopisy. My říkáme, že se v tom dá dělat fantastické katalogy a že se taky dá těm lidem prodat zážitek. Projekt Artbanka.cz je v podstatě takový pohodlivý projekt, který podporuje mladý umělce s současným uměním, vykupuje od nich obrazy a ty následně pronajímá do veřejných prostor nebo do firem a z toho potom sponzoruje ty umělce. A my jsme byli osloveni jedním naším dobrým přítelem a mecenášem, abychom něco pro ně zpracovali. On je velký nadšenec do iPadu, tak říkal, udělejte mi o tom nějaký digitální noviny, sakra, ne, to může někde ukazovat. Tak my jsme udělali digitální noviny, jsme udělali magazín a
a průvodce a taky katalog. Když jsme ukázali, že bychom co je Adbanka, kdo jsou sběratelé a řekli jsme něco o kritikách a pan Srna napsal krásný článek, tam právě malé nevešel. Dali jsme nějaký profily udělnosti a říkali, to je super, to je dobrý, to se bude dobře ukazovat ve vináru. Ale úplně není ono, že jo, to je nějak málo. Tak jsme říkali, tak co kdyby jsme po vzoru nějakých virtuálních prohlídek něco takového jako vyrobili, tak jsme se rozhodli, že těm lidem výstavu prostě ukážeme. Tohle byla úplně první výstava. A my jsme šli do té galerie, vzali jsme si metr, udělali jsme si plánky, jak ta galerie vypadá. A pak jsme prostě říkali, tak ty lidi vlezou tady. No tak je prostě tu galerii ukážeme. Tak tím ukážeme, jak to v té galerie vypadá. Když teda nemůžou do té galerie přijít, tak tím taky ukážeme, jak vypadají ty obrazy. Tak jim o těch obrazech něco řekneme. To si myslím, že je docela fajn, co o těch obrazů říct. A tak jsme jako to tak nafotili, naspali jsme do toho ty obrázky a udělali jsme takovouhle virtuální prohlídku. Dokonce zoufalství pak jsme se rozhodli, že se tady dá proskakovat stropem do přízemí. Myslím, že tudy je to, že jo. Musím říct, že těch jako panoramat je tam hodně, já myslím, že 13, jo. A je to zvláštní, my mám to rádi, když tak potom někomu učíme, jako jo. Je to zvláštní, jak lidi se tím rádi probíhají. Lidi, kteří by nikdy v životě na takovou výstavu nešli, tak jak najednou jako se na to podívat jdou. Poslední věc, která z toho vznikla, neméně zajímavá byla, že samozřejmě v rámci té publikace je celý ten katalog těch všech věcí, jo. Všeho toho umění, jo. O tom umění se vyjadřovat nebudu, protože to úplně nerozumím, ale tam třeba takovýhle obraz. A aby to ještě nebylo málo, tak jsme se rozhodli, a teď se to nepovede, protože já jsem zapomněl ten iPad připojit na Wi-Fi, jo. Takže tady na tlačítku rezervace normálně samozřejmě vlezete na rezervační stránky na web a můžete si ten obraz rezervovat a můžete ho mít rok doma za, myslím, 4000 korun. Tolik k našim projektům. Já vám děkuju za pozornost. Musím říct taky, že jsem strašně rád, že vás přišlo tolik, já jsem to teda nečekal. Předám slovo Marku Cermanovi, který tady vám ukáže pomocí Adobe Creative Suite, jak se připravují některé komponenty, samozřejmě nejenom pro digitální publikování, ale v tomhle případě pro digitální publikování. A v druhé polovině toho feedbacku, společně s mým kolegou Tomášem Cimpou, se vám pokusíme ukázat, jak to v tom InDesignu opravdu funguje prakticky. Tak prosím. Děkuju moc. Bylo to super, tak jsem se připravil. Co jsi? Vojta? Jedníčka. Jedníčka. Tak jedníčka. Tak, dobrý den, moje jméno je Marek Cermán, z společnosti AMO Software a dneska se tady podíváme na nějaké věci přípravy právě toho digitálního obsahu, konkrétně přípravy videa a potom následně nějakého zpracování fotografií do nějakého panoramatu pomocí Adobe Photoshopu. Adobe Premiere Pro, program pro střih videa, asi všichni znáte. Ještě jenom se tam znáte program Premiere Pro, pracujete v něm, abych, jo? Kdo zná teda? Jo, nějaký z vás tady jsou, super. Program Premiere Pro je samozřejmě možný použít pro střih jakýhokoliv videa, tak v tom případě připravíme nějaké video, které pokud dáte do toho časopisu, nebo do toho vydání na iPad. A základem toho je, že tady máme nějaká videa. Budu ukazovat prostě opravdu tu práci, jak se s tím pracuje. Takže otevřu si nějaké video, například tady to jsme na červenku před mě mnou vidíte, že video teda je nějaký dost dlouhý, takže můžu tady si najít místa, kde chci, aby záběr začínal, to znamená ustřihnu ten začátek, najedu si na konec, kde chci, aby video končilo a dělám konec, přehledu si celou tu část od začátku od toho mýho počátečního střihu, toho koncového a takovýmto způsobem můžu připravovat i jednotlivý součástky toho videa. Potom to video logicky umístuju na časovou osu. Časová osa funguje podobně jako filmový pás. A jednotlivá videa mám na sebe navazují. Mám tady nějaké další video, které jsme natočili z ruky a když vám to pustím, tak uvidíte, že to video je takové jako střesené, je to z ruky, vidíte, že se to klete, přeci jenom
kolega, když to šel při tom šel, ale moc se to nepovedlo. Chtělo by to stativ, případně kolejničky, kamerou mít na stativu na kolejnicích, co jsme tady samozřejmě neměli. Nicméně pro tu stabilizaci například videa můžeme použít další z aplikací, která je součástí balíku programů Creative Suite, a to je aplikace Adobe After Effects, předpůsobní. Tady mám naimportované to video, které jsme si před chvilkou pouštili. A mám tady připravené i v kompozici. A v té kompozici tedy je umístěné to moje video. A na to video já aplikuji efekt, který tady v tom případě přesně potřebujeme použít. A to je efekt Warp Stabilizer. Najde tam když tak efekt Distort Warp Stabilizer. Efekt, který je nový teď v verzi After Effects 5.5, nejnovější verze. A co ten efekt dělá? Dělá to, že to s tím videem může dělat nějakou stabilizaci toho videa. A to poměrně sofistikovaným způsobem. Můžu si zapnout, že pohyb toho videa bude plynulý, nebo můžu, když mám video ze stabilní části, nebo ze stativu třeba, nebo se mi tam něco třese, můžu udělat, že se to nepohybuje. Tady v tomto jsme v pohybu, takže dáme tady tu volbu. A další věc je metoda, jakým způsobem to video bude stabilizované. Může být stabilizováno pouze polohou, to znamená, ve chvíli, kdy mám natočené video ve větším rozlišení, než potřebuji na místu, můžu využít těch okrajů tím, že ten obraz se mi bude stabilizovat tím, že se bude posunovat v tom okně. Nebo můžu použít to, co jsem použil já tady, pozicování toho videa, zvětšování, zmenšování a případně ještě natáčení, rotaci toho videa. Další potom možnosti jsou i změna perspektivy, to znamená zvětšování, zmenšování toho videa a subspace warp, to znamená, je tam možné i dělat nějaké deformace toho videa. To se vidí hlavně ve chvíli, kdy točíme nějaké hodně akční scény, kdy ta kamera se opravdu rychle pohybuje, potřebuje to ustabilizovat, tak je tam možné i s některýma liniema třeba pohnout a nějakým způsobem je natočit, pokřivit tak, aby ten pohyb byl co nejplynulejší. Zkoušel jsem to na té budově, na tu budovu se to moc nehodí, protože ta budova se pak tak třese, jak když je zemětřesení. Takže tady v tom případě opravdu mi vyšla nejlepší ta volba position scale a rotation. Potom výpočtu toho videa si ho můžu buď uložit do samostatného souboru nebo použít nástroj Dynamically, který mi umožní přímo tu moji kompozici dát do premiéry jako další sekvenci, anebo potom obráceně, když se přepnu do premiéry. Je možné z premiéry pomocí Dynamically si otevřít After Effects nějakou kompozici a zase ji přímo nalinkovat do toho mýho programu, do premiéry. To je má výhodu v tom, že já ve chvíli, kdy pracuji s premiérou, mám to dělaný přes ten Dynamic Link a něco ještě změním v After Effects, automaticky se mi ta změna promítá i do toho mýho střihového programu, takže kdo mít Dynamic Link je docela dobrá funkce. Chce to mít dost výkonný počítač, aby ten link fungoval v reálném čase, což ten útul bohužel teda není úplně optimální, ale nicméně to funguje. Takže to bylo Dynamically. Pojďme se podívat, jak takové video potom vypadá. Mám tady video třeba tady natočené v interiéru knihovny. Musím si ho naimportovat, takže já si to ukážu, protože musím si dělat import. Velice jednoduše, vyberu si interiér, testé úpravy, otevřu si interiér, tady právě kolega, to, co tady předváděl, tady fotil s tím fotákem, fotil tam i tady vestibul, uvnitř knihovně. A vidíte, že zase to točené zvuky, tady v tom místě se to třese, není to úplně, vidíte, tady v těch místech, není to úplně optimální, potřeba bych to ustabilizovat, provedl jsem stabilizaci tedy pomocí After Effects a pojďme se podívat, jak to vypadá po té stabilizaci, tady třeba ten člověk přes tu knihovnu.
cítíte, že ten pohyb je opravdu plynulý, bez toho, aby se to třáslo. Ušetříte to naši instativu, což je perfektní, můžete to cát sebou mít. A ta stabilizace teda je poměrně opravdu dobrá. Funguje to, řekli místy, až zázračně, co tam dokáže ten program spočítat. A je to opravdu velmi zajímavá nová funkce. After Effects. Tak pojďme dál střídat to naše video. Takže máme připravenou nějakou stopáž. Tady to video bych chtěl udělat na 30-vteřinový. Ten film jsme se tam umístili, pojďme do dalšího filmu. Tam bych chtěl dát obrázek z exteriéru, stabilizovaný, takže zase pustíme si to, jsme si ukázali předtím, jak se to trhalo. Pojďme se podívat, jak to vypadá, že budu stabilizovaný, vidíte, že opravdu takový potřesení už tam není, už je tam celkem plynulý pohyb. Můžeme kolega dělá přeci jenom kroky, tak některé ty otřesy tam jsou, ale nejsou také ty otřesy toho třesu technikou jenom nestabilitě. Tak. Tady mám zase nějaké střihové body, odkud bych chtěl začínat, takže řekněme, že tady si najedu na místo zhruba, budu ještě krokovat šipkama po jednotlivých snímcích, opravdu nastavit přesné místo, kde řekněme tady, asi jo, tady se můžu používat šipky, můžu používat tablet, můžu používat myš, pokud máte myš s kolečkem, tak můžete posunovat se tím záběrem, nebo pokud máte touchpad na Apple, můžete dva prsty, když přiložíte, tak můžete posunovat se tím videem dopředu, vzadu. Zase záleží na tom, jak to celé může fungovat. Takže řekněme, že to už je to zbytečně dlouhé, tady to místě dáme střih. Konec záběru, který dáme se na časovou osu. Tady vidím, že to původní video mám i se zvukem. Zvuk, tam bude nějaký šum, prostě který byl na ulici, takže ten zvuk asi bych k tomu nepotřeboval. Využiju teda funkci unlink, to znamená rozeberu ten obraz od toho zvuku. Musím si vybrat na unlink. Odpojím teda zvuk od obrazu a ten zvuk teď můžu vybrat a klidně například smazat. Dám si tam pak nějakou hudbu pod to. Zvuk nepotřebuji. Pokračujeme dál. Pak bych tam chtěl dát něco z toho interiéru, tam mám jediný záběr z toho interiéru, tady bych vám ukázal takový menší díl. Je tady jedno video, které ukazuje, jak tady to našeho fotografa Martina, jak tady provádí tu to focení a taky ten člověk přes tu místnost. Já bych chtěl použít tato video, rozdělit to na dvě části, buď to použít jako první záběr na fotografa, ten jeho stativ, a druhou část bych chtěl pak použít tady tu, ten konec spíš, a to je potom šmejt přes tu místnost. Můžu to udělat tak, protože ten záběr dám do časový osy a rozřízlu ho na jiný nástroj žiletka, udělám z toho dva záběry a každý posunu nějak jinak, nebo moje oblíbená metoda, udělám copy paste, udělám si z toho samého záběru druhou kopii. A zajímavé je v premiéře, že když udělám druhou kopii toho původního záběru, jenom přes, to je normálně přes menu projekt, udělám copy, a potom dám to paste, tak mi vznikne druhý jakýsi virtuální záběr. Výhoda premiéry je v tom, že pracuje s těmi původními daty tak, že jsou tam pouze odkazy na ty původní data. Takže na původní data já nikdy nešahám, používám je v původní verzi, i když je stříhám pořád, je tam jenom informace, odkud kam se ten záběr má vzít, ale nějakým způsobem ho nelikviduju. Takže pokud se podívám tady na tu část interiér stabilizace 1, tak z toho jsem si vybral jenom tady ten kousíček, hodím to časový osy. A to samý video, jako jeho kopii, používám, ale jinou sekvenci jsem vybral. Vybral jsem sekvenci tady od té části až po
až se někam sem. To si můžu přesně nastavit tři hodiny místo toho chování po jednotlivých závodech, pokud chci být opravdu perfektně přesný. Tak tady. A video umístím do časový osy. Tak máme, kolik už tam máme, něco přes 30 vteřin, tak už nám stačit na dílku. Základní střih videa, kde to hotovíme. Tak. Teďko chtělo by to nějaký, aby nám to úplně ostře nezačalo to video, tak tam udělat nějaký nájezd, to věci jednoduše můžu použít. Nějaké video efekty pro prolínání, oblíbený crossdissolve, v podstatě jiný, který používám. Přijde mi, že takový ty různý zvětšování do srdíčka, zmenšování do srdíčka, teplá, to se možná hodí k nějaký svatbě, ale jako k nějakému dokumentu, tak všimněte si, když se třeba díváte v televizi nebo na jiné filmy, jak moc se tam používají prolínací efekty. Úplně minimálně. A vždycky mají svoje logické umístění. A to tak, že tady například na začátku teda najíždíme, dívejte se tady, toho okna, kde vidíme výstup, to možná trošku zvětším, že už teď se bude bavit hlavně o tom okně toho projektoru, tak teď trošku bojujeme s rozlišením toho projektoru. Tak, takže tady je nějaký nájezd, pak je ostrý střih, ten se používá ve chvíli, kdy neměníme místo děje, ani se neposudujeme nějak v čase, to znamená většinou je to prostě opravdu v tom samém místě, takže opravdu tady dáme ostrý střih, ale tady se přesunujeme dovnitř. A tady už bychom mohli takhle použít to rozdysol v prohnutí. Asi tak to může být, můžeme si ještě trošku nazvětšovat tu časovou osu a upravit si ty prohnutí místa, to znamená, kde to začíná a končí ten efekt. Takže to prohnutí bude to asi to. Prolínací efekt tedy použijeme tam, kde se přesuneme někam jinam. A na konci teda uděláme ještě prohnutí se zpátky do černé. Tak. Další věc, kterou bychom mohli tam připravit, je nějaký titulek. Mám ho tady předpřipravený, jenom ukážu, jak to celé vypadá. Titulek se skládá ze dvou částí. Podklad a vlastní titulek. Celé to funguje tak, že mám to tady už připravené. Najde tam nějaký titulek, bude tam chvíli a potom na konci odjede, zmizí. A to uděláme tak, že ten titulek vlastní. Panel Effect Control, tam provedeme posun toho po celého titulku. Vidíte, že tady jsou nějaké klíčové body, měním pozici jenom jedné ose a stabilní rychlostí v podstatě odjíždí ten titulek do strany. Zase používám za tu funkci povolení animace pro pozici a měním pozici jenom jedné časové ose, jenom jedné ose a umožní mi to, aby ten titulek, který nakonec odjel, odjel úplně pryč. A poslední potom částí, kterou bych na to své video aplikoval, je aplikace toho zvuku. Mám tady zvuk připravený na nějakých 30 vteřin, takže ho tam můžu prostě umístit. A umístil jsem tam nějaký zvukový doprovod. Pro export potom celého toho videa můžeme použít buď to nástroj přímo Adobe Premiere, export media, v případě, že máme nějaký větší balíky dat a tak dále, můžeme použít s výhodou nově přepracovaný nový media encoder, který je stejně jako nové CS5.5, všechny aplikace Premiere Pro, After Effects, tak i media encoder je teďko 64-bitový, to znamená podkově zpětelné 4 z paměti, a umožňuje foldery, to znamená umožňuje mít jakési adresáře, do kterých hodíme video, které se nám to bude konvertovat do potřebných formátů, tak jak potřebujeme. Víte, že tady jsem nezměnil foldery. Mám tady nějaký inbox, který si můžu umístit někam, třeba na plochu do kompletu, na hardisk, nebo někam z virtuálního prostoru. Budu chtít například připravovat na 24 formát a můžu si vybrat z předvoleb, právě například iPad,
640-480 video sejdám cestu na výstupní formát. Takže to bylo kdyby já jako nevím. Takže to bylo asi všechno. Jsem se úplně vyčerpal. Já jsem to už vyčerpal. Tak díky, my jsme trošku šli přes čas, takže jsme tady měli pak ještě ukázku hodně nějakého vlastně parlamentu, ale myslím si, že to už úplně není potřeba, aby jsme tady rozhodovali všechno v detailu. Takže my jsme teďka si dali malou přestávku, bylo tak 10-15 minutovou jako rozprava na kála, tam té zadní části a poprosím vás, že jsme 10-15 minut, že jsme to pokračovali a ukázali, že jsme si je vlastně. Je to jedno z komponentů, které jsme tady vysvětlili.